já jsem hrozně rád, že jsem mohl tenhle film vidět, protože ani já se neviděl, až jakou historii máme, kde to všechno začalo a chvilkama to bylo i trošku dojemný, jak mluvili ti hráči, co to tady, nechci říct, založili, ale byli při tom, když se to tady zakládalo a pro nás to jenom motivace prostě, aby jsme v tom pokračovali a chtěli to dotáhnout letos pro ten titul taky. Myslím, že to je opravdu důstojný dokumentární film ke stoletům Dynama, že se to povedlo. A myslím si, že všechny ty výpovědi i ty ukázky toho filmu hovoří opravdu, že Dynamo je obrovská tradice a hakitel. Já doufám, že není vidět, že jsem trošku brečel u toho, ale ne, je to krásný a je hezký vidět, čeho můžu být součástí a jaký klub, nebo jakou historii má ten klub, co všechno tady dokázali ty lidi před náma a já doufám jenom, že nějakým malým střípkem zase přispějeme i my. No takhle už jsem si myslel, že to bude jenom o mě, což mě velice mrzlo, protože ta historie toho pardubického hokeje je o hodně lidech, ať to bylo ve vedení nebo hráči, kteří tady byli a myslím, že to je velice, nebo jsem přesvědčen o tom, že to je velice dobře udělaný dokumentární film, který tady v republice asi zatím není takovej. Film jsem viděl takhle celý jako poprvé samozřejmě a je úžasný. Já myslím, že ten film ukazuje, co ta historie Dynama, jak je veliká, jak je silná a věřím, že jsme tím završili těch 100 let a tu začali tu druhou stovku a že budeme pokračovat v té pozitivní historii. Krásný, když člověk může slyšet tu historii toho klubu a hlavně o těch lidí, kteří to zažili a vzpomínají. Ať už na ty vážné momenty nebo na ty vtipné historky, které zažili s tím klubem, s těma jednotlivými spoluhráčima, tak až chvílema jsem měl husinu, protože ta historie toho Dynama je krásná, dlouhá a v nějaké té části tohoto filmu, kdy se vzpomínal na ty horší chvíle, jsem se taky zaspomínal. A musím říct, že mi to trochu dojalo, ale bylo to skvělý. Myslím si, že ten film byl, nebo je krásně zpracovaný a myslím si, že lidi si to budou užívat a je super se na to kouknout. Že je důležitý uvědomit si, jakoby, čeho jsme součástí a že nám to v určitých chvílích může dodat trošku víc odhodlání, trošku víc sebedůvěry nebo nějakého takového toho driveu, který je pak potřeba.